Vydejme se na cestu do ztraceného světa. Nemusíme letět daleko ke hvězdám nebo mimo náš vesmír. Tajemné a neprobádané světy máme všude okolo nás. Podstata těchto ztracených světů spočívá v geologii naší podivuhodné planety Země. Její bouřlivý vznik, složení hornin, půdy, přítomnost vody a atmosféry stojí na začátku zrodu dosud neprobádaných světů. Tyto ztracené světy jsou rozesety po celé naší planetě. Jde o dosud málo probádaná místa, do kterých se vydají jen ti nejodvážnější. Vápenec ve skále je rozpouštěn dešťovou vodou. Ta rozpouští vápenec díky oxidu uhličitému, který na své cestě absorbuje ze vzduchu a půdy. Díky oxidu uhličitému se z vody stává slabá kyselina, která velmi dobře rozpouští vápenec v hornině. Říčky a řeky, které vzniknou nahromaděním těchto dešťových vod, pak výrazně... Člověk odhaluje tajemství jeskyní již odedávna. Jedna z nauk, která se zabývá vznikem a složením jeskyní, je geologie. Tato vědecká disciplína se věnuje jak mikroskopickým procesům, tak i strukturám čítajícím i miliardy galaxií, které jsou miliony světelných let vzdáleny od naší planety. Hledání jeskyní se v minulých stoletích věnovala celá řada objevitelů. Jedním z nich byl i lékař a archeolog doktor Jindřich Wankel a jeho vnuk Karel Absolon. Oba zasvětili svůj život objevování krás podzemního světa moravského krasu. Doktor Wankel zmapoval již ve druhé polovině 19. století část krasových jeskyní. V jeho práci pokračoval Karel Absolon, a to jak po stránce botanické, tak i geologické. Významným činem Karla Absolona byl nález bezmála 30 000 let staré keramické sošky ženy z období paleolitu, která dostala název podle místa objevu Věstonická Venuše. Druhým a neméně významným objevem bylo nalezení dvou cest, suché a mokré cesty na dno 138 metrů hluboké propasti Macocha.
Nevíme, co tehdejší lidé sledovali malováním na skálu, a to v odlehlých a nepřístupných místech jeskyní. Historie považují skalní umění za formu komunikace s nadpřirozenými bytostmi, obývajícími svět za skalní stěnou, tedy s podsvětím. Jeskyně jako brána do podsvětí či lůno matky země. Pozitivní či neutrální obraz podsvětí a tím pádem i jeskyní je pravděpodobně nejstarší. S jeskynním prostředím bylo bezesporu spojeno mnohem víc rituálů, a to od zasvěcování až po léčení. Z archeologických dokladů využívání jeskyní většinou nemůžeme s jistotou určit důvod lidské přítomnosti. Poslední vlna užívání jeskyní a převisů k ukrývání nastala za druhé světové války. Skalní dutiny nebyly obývány jen v době ohrožení. Ještě dnes žijí v jeskyních Védové na Ceylonu nebo v Asii. Od 20. století se snaží člověk využít specifické jeskynní biosféry k léčebným účelům. Tyto unikátní biotopy vznikaly v podzemí po miliony let a dnes moderní věda hledá jejich využití v medicíně. Velké jeskynní domy mohou být větší než velké haly či kostely a nabízí tak překrásnou akustiku. Jeskyněmi byl člověk od pradávna fascinován a je tomu tak i v 21. století. Stále můžeme objevovat nové a nepoznané jeskynní prostory, živočichy a rostliny, které před námi země ukrývá již tisíce let.